Ahoj, zde je Patry Pecháček a ukážeme, co tady je za binec. Pastelky, flaška, samý různý, blbůstky, taška moje, tamhle ségry, tamhle auto. Sakra, viděli jste ho? Jestli jste ptali do toho komentáře, že ten křiček tam fakt je, tak já vám to ukážu. Tady má jinak takhle boudičku. A tamhle je zalezlej. Vidíte? Vyleze. Já mám popání, tady má kolečko, tam má pití. Tamhle jinak boudičku. Ty krásu, tady je pastelek. Pojď ven. No tak, asi se mu nechce. Tak vám aspoň ukážu svýho kocoura. Pojď sem. Koukni, no koukni se. Do kamery koukni. Tady. No, ty jsi takový náš trumbera. Už tady přichází. Jinak to, co jste teďka viděli, tak to byl ségry telefon. A já jsem jího. Já jího ve vlogu 2 půjdu, teda ve vlogu 3 půjdu rozmlátit. Takže se těšte na nový video. Vyjde to v 15.6. Tak rozloučím se takhle.